Nazdar lidi, vítám vás u další hodiny single player, tady to prostě a děláme to let's play. Jo, to byl trapný začátek, takže ještě nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. A dneska je to fakt epický díl, protože jsem našel asi neomezený zásoby uhlí. Úplně epickou trhovnu. A jak si můžete všimnout, tady je tenhle hrad a tady to je provizorní farma, jo. To je jako tý farma. FPS se celkem ještě pohne. Já tam dojdu a ukážu vám pravou krásu. Tady jsem se hrál a chránil před lučištím tam. Tak. A moje náš epic, tam to je moje. To já jsem když se ztratil můj. Jo, a já jdu. Jo. Co bude dělat prdel, že si nespomenu, že to bylo. Jo, tam. Už. Jo, a taky jsem si zkoušel v kreativu farmu na vajíčka. A řekl bych, že funguje bezvadně. Taky uděláme určitě ten nějaký statek jako farmu. Prostě jako farmu, jako doopravdickou farmu. Znáte prostě ty mrmchová prasata, krávy, slepice, jak jsem říkal, ty vajíčka a tak. No jo, můžete pozadí slyšet moji kočičku. Dobro, respektive. Je, čau, čau, můžete mít půjde mi kuřet. A má FPS, tak to je špatný. Ne? Ne. Ty vole, co to bylo? Jsme tady, ty vole, 9 FPS. Tam mám lagy. A už je to zase pořád. Ale je to opravdu úplně super. A našel jsem tam fakt hodně železa. A já jsem právě ještě zkoumával kvůli vám, abyste taky z toho něco měli. A doufám, že mám torčky. No, stejně tam, ale já mám dřevo ani sekeru. Jo, tady jsem. Já šel uhlí, jo, to se vzpomíná. Teďka já jsem šel... Tudy má, ne? Zajímavý. Takhle tady nahoru, tak. Jo, vím, že jsem držela tam tudy, jak to bude. A... Dobrý, je vlastně ještě ráno. Je fajn. A trumpáč, to je můj symbol. Trumpáč a meč. No i když meč tolik. Já nejsem velký zastánce meče, i když se chodí. Já prostě, slipička, ne, tebe nechám nežlu ještě. Co? Co ty na to? Ne? Tak ne. Jako... Tak já jsem tě nechtěl zabíjet, ale... Tolik chtěla, slipičku. Takže... Já jsem to asi opravdu nenajdu. To není opravdu možné. Protože si to nenajdu po pár minut, tak ten celý je tady rozpáka. Já jsem fakt neudělal, co jsem udělal minule. Já respektive to, co jsem chtěl udělat. Takže to zapnu tam, kde už je to jeskyně. Tak nic se to stopnu až tam. Lidi, mám pro vás úžasnou zprávu, ale fakt jako epickou. Našel jsem tu moji jeskyně. Je to tady přesně, ale potřebujeme krumpáč. A dřevo. A železo koupit, co jsem našel. Ještě jsem prohledával ostatní jeskyně, někdy bych náhodou našel trhlinu, ale marně, ale našel jsem souřadnice. No a našel jsem tady spawner pavouků a zombíků, ale ty pavouci jsou normální, bohužel, že to nejsou cave spidři, což je celkem štvem, protože kdybych našel opuštěný dům, tak tam máte i nějaký ty šestky, no. Takže teď si půjdeme domů udělat krumpáč, mám hromadu vajec, i hromadu všeho, prostě kromě krumpáče a tak. A je to takem daleko, ale to nevadí. A my jsme se tady skoro zabili, já jsem právě udělal takový test.
pokus. Myslím, že jsem se zabil dobrá. Takže teď mám chviličku na hraní, tenhle ten díl bude opravdu hodně dlouhý, ale bude nejspíš na několik částí. Já vím, to jsem přesně chtěl. Abych vám ukázal, co tady dýně, našel jsem jich úplně ještě mnoho. Je tam, tady dýně. Takhle dýně. Tak, já budu mít, jo, taky si uděláme statek, jak se už říká možná. A taky si určitě někdy v budoucnu uděláme. Ty vole, kde to jsme? Já tamhle. Už jsem si chtěl dát far, far away. Víte co, jak to vidět, ale zpěstnám. Já tomu tak říkám vlastně tak. Já mám takovou radost, že jsem to jistý našel. Protože opravdu to je jistý. Tady má, to je taková naše minifarma, co si mám ještě neukazit. Určitě vám ji ukážu. Kuře! Kde kuře? Já mám tady nějakou slaba. Taky jsem našel hromadu uhlí, což je super, takže každý, jo, kuře, jako na zavalenou. No jo, zákon. Tak a my se tam ten na spavní pár. No i když to se necháme ještě na tu trapku, co jsem vymyslel v kreativu, co jste zkoušel, ale funguje to a je to, ještě mám dosti, že epický, je to fakt hustý. A ta trapka, myslím, že ji nikdo ještě nedělal a opravdu jsem ji neskopíroval, takže jestli mi někdo řekl, že to je skopírovaný, tak ho nakopu do prdela a pošlu. Aby ještě znal cestu nahoru. Takže dáme si další statky. Já si lepečku. Taky z Ironu. Že Iron teďka už máme dost, takže si nemusíme šetřit tolik jako v dávnějších časech, takže taky jsem chtěl samozřejmě říct. Vidím, že mě tohle. A já už potřebuji novou čistu, takže si uděláme novou čistu. A uděláme si brzké době sklad. Protože ty druhé už takhle je tu dost. Tak, tohle. Aha. Já vždycky, když budu dělat něco, co udělal nějaký jiný týpek, nebo prostě nějaký jiný člověk, tak vám vždycky dám na jeho channel odkaz, jo? Takže kdybych třeba, nevím, udělal nějakou trepku, kterou třeba už někdo dělal, tak vám dám jen odkaz. Takže já nerad kopíru bez toho, abyste prostě jako... No, víte, jak myslím. Prostě abych vás jako, abych neříkal jako, že všechno jsem to... Saka. Takže krafty, už se asi už nedostanem. Pak, pec, nepec, starec. Tak. Tam 11. 10, tak. A už jenom máme jich tu 6, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ten dům je takový hnusný, prostě ještě neprovizorní, prostě takový, teda provizorní. Prostě, ale taky jsem si uvědomil, že za těch dobrých pár dílů jsme to hnus udělali. A taky dobrá zpráva je, že... Dobrá zpráva, nebo dobrá zpráva je, že tenhle ten dům už kopat dál nemusím.
protože vlastně tu jeskyně, tam je kolik věcí, to než to vydolou, to bude trvat měsíc. Taky můj brácha byl na mém počítači a on mi bohužel vymazal video, kdy jsem dělal timelapse obrázkovej z stavby tohoto. To z té pevnosti, takže bohužel to nebudete mít. A jak vidíte, všechny, vyplácal jsem do toho úplně skoro všechny, no vlastně všechny ty stombriky a ještě mi jich hromada jich, mi tam ještě no. Jo, já udělám teďka většinu farmy. Ne, to už dělám. Vyrostl, to uděláme až nikdy jinde. Tak, vyrostlaš něco. Já se hrozně těším, jak vám to ukážu. Ukážu tu jeskyni, to bude prostě koukat. To je ta epická jeskyně. A dobrý je, že jsem tam nezabloudil. A že jsem to našel, to je další dobrá věc. Protože kdybych to zase zabloudil. Kdybych zase zabloudil. Jaký to mám? Jo, kvůli tím torčím. Uhlí. To je kde? Kde uhlí? Jo, to, ty vole, já jsem debil. Jo, pardon. Já taky jsem si řekl, že už nebudu moc nadávat. Pokud to bude opravdu hraní. No prostě když už se nevolám, tak prostě si znáte mě, že nadávám nebo pořádně. Ale když někdo přišel a moje segra naprosto šílí, což je její oblíbená činnost dne. A moje oblíbená činnost je dne je, že jdeme na pošku obr epic jeskyně a nám tady už tady farma celkem rozmnožuje, to je fajn. Přišla se návštěva. Jo, jaká musíme. Já tu mám ty vole prakticky před domem a já prostě musím chodit tam, ale ne jenom tam. Já jsem prostě, jo, je to na souřadnicích, na který jdeme. Jo, slyšeli jste mýho domenky brachu. Je starší jinak, jo, ale chová se jako pej retard. Je mu když tak 15, ale chová se fakt jako pej debil. Občas to je debil. A to není žádný překvapení, kdybyste ho viděli, tak od pohledu jde vidět, že je to debil. Tak, a tady někde je. Kde? Kfail. Jo, tady někde. Tady jsem takhle šel, tady jsem se málem zabil, asi. Tak já spodím ještě jenom na ty souřadnice. Jo. Takže jo. Počkejte chvilinku, nic se přece neviděli, nic nevidíte. Asi vidíte co LP, ano. Počkejte, X4Z200, takže X minus 4, musím jít tady. Jo, takže někde tamhle. Dál, co to bude? Jovičko, no to už hodno. Tady někde bude. Se, kdo už si začala přednášť tomu předvádět. Já? To nemůžu. Ne, špatně. Minus 4. Tak a 200. Aha. Jak? Nabírat. Tak. Takže tohoto je opravdu stopování. Úplně epic. Tak, špatně. Jo, někde tady. Dále to už někde bude. A já jsem se tam napsal minus, tak se zabil. Úplně. Jo, tam někde určitě to bude. Už se blížíme k našemu cíli. Tady už je velmi blízko, musíme tudy.
Jo, někde tamhle už to cítím. Už to cítím jako Minecraftový panáček, jo už. Jo, koks. Jo, to je ono. Jo, jsme tady, haha. Jo, takže tady jsem se jako řukal nějaká jeskyně, no, tak jako super, no. Jsem se tady jako skočil, jo, tak jako tady, no. Tak jako tady jsem jako prošel a ani jsem si nevšimnul tady toho spawneru. Chlo, svítíme, než se aktivuje. A honem. Takže, vidíte, tady je spawner. To je fajn, tady se určitě uděláme někde farmičku. Tady je redstone, sedlo a gunpowder, bomba. Čistku berem. Op, op, jo. To je lepší, co? Je, spadnu mi jogurt. Jo, železo, to berem vždycky. Mě vrčíš. Takže tohle je opravdu epická jeskyně, ale to není to, co jsem vám chtěl ukázat. To, co? Ne, tebe jsem taky nechtěl. Nejsi slavný, jsi trapnej, trapnej. Když mě zabiješ, tak budeš možná slavný. Jo, ale já nemám žrádlu. Super. Jo, není žádlo, dej mi. No, vidíš, pašák. Tak, přeženám. A uděláme takovou lamovinu, jo, snad nám to hadit nebude. Protože já opravdu nechci mít. Nechci, abyste zase čuměli, jak tam chodím. To je opravdu nuda. Jako, počkám se, až se nahýluju. Super. Tak. Au. Uba. O prdele. Jo, takže, toto je trhlina číslo jedna. A bouchej. Proč boucháš ty kreten? Proč boucháš ty hodný, milštivý, zelený zvířátka? Proč ty posraně? Já jsem říkala, že nebudu právě mluvit prostě, ale nějak se mi to nepodaří ovládat. No, to bylo aspoň největší sranda. Jo, no čtyř, tři, třeba ještě sousedy si zavolat nechcete. Nechápu, proč sičíte. Jenom sičet umíte. Sičáci, jak říká Gunky. Gunky, ty jsem použil tvoji hlášku. Sletí to vadit nebude. I když určitě se na tohoto video nikdy koukat nebudeš. A nikdy mi určitě nedáš odběr. Což jsem si zjistý na takových 155 miliard procent. Já vím, je to přehnaná částka, ale je to tak, takže na 100% si zjistý, že se na tomto videu Gunky nikdy nekoukne. Protože Gunky to je prostě hvězda, která se tím zdá. Takže, co tady mám dál? Jo, poučko, no prosím tě. Zlobíš si, víš, že jsem ti smrvil spavna. O, pojď krasavče, pojď. Máš kamaráda? Nemáš babičku? Ani strička, no dobře. Když nemáš ani strička, tak ti volat nebudu. Měl jsi se stříčkem přijít. Takže já nebudu víc proti ostrejce. A kdyby ho potkal, tak ho zabiju, se musí bát zas. Tvoje poslední přání bude splněno. Za pár hodin, možná minut, možná sekund. A možná nikdy ho ani nesplním, protože nevím, jak vypadá tvůj strýc. Strýc, Morávi. Tak. Jak vidíte, železo je tady opravdu požehnané. Požehnaně. Jo, a ty vole, jsem se tak, že se mi to nevyjde do inventu. Co je tady? Epická. Jo, jasný, to víš, že jo. Hlavně, že když potřebuje revotvor, tak ho nemůžu najít. A když nepotřebuji otvor, tak jich 50 tisíc, že jo, samozřejmě. To je prostě Minecraft. No, tak je. Počkejte chvíli, já se ptám, kde je tady u nás a hned se to... Ha! Že byli tu jenom sousedí. Ale copak, kde je těch 50 FPS? Teda 20, nebo nevím. Tak tam budeme hrát se tím s těmihle těma FPSkama. Jde špatně. O, tak se mi to líbí, hezky 30 FPS, super.
Ty jsi tak šikovný můj notebooku. Notebook forever. Never going down. My si tam budeme muset bohužel vyskákat. Hop, hop. Nemyslíš si, že jsi mi skryt, protože mě Irony. Já jsem lovec Irony. Pardon, ale... Zpátky, zpátky, běhej! Proč neběhat? Já nemožrát, no. Tak si dám, co se nažerám. To jsi taky měl nějaký jídlo. Nebuď hladový. Iron, jo. Takže, kolik vás tu je, chlapci? Jenom 4. Kolik jich máme? Skoro jste. Jako stejně jako kapustan. A to je fajn. Tak, op, op, op. Op, co tam je? No, co tam je? Co tam je? Co to je? Jo, jasný. Další, ty vole, to je opravdu ne. Já, to je jako Minecraft páka. Vidíte dole prostě, teď by se tak krásně žilo, to je MPčko nebo luk. Ach jo, ach jo. Tak co kámo, pojď. Au. Bum. Hady. Nekoukej. Tam nejsem, tady. Takový slepej creeper. Tak se tím půjdem. Teď. Taky ne. Teď. Jsi takový zákeřný creepře, co? Co jo? Nebuglej. Druhá možnost. Ne. Je tam zjistit, ty vole, celkem like. Půjkáš, až k tobě začnu stavit most, ne? Ty vole, to zase prostě stala. Mě by měli zavřít. Pit. Pit. Hop. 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 Au. Ne, ne, ne. Ne. O jasný. Já o to nestojím. Ty vole. Já fakt nechci, aby nás tady oxidoval nějaký skuruj se mi. Já vím, je to lamácký díl, to snad nevím. Vím, nic nevidíte. Hlouběj do podzemí. Jo, redstone. Redstone. Old concrete redstone. Jo, redstone. Už je to drapný. Je, sakra, jak to, že nemám x-ray, dobře, to musím poslat x-ray. Samozřejmě jdu. Ty vole, zlato. Pič. Pič. Daj, daj, daj. Jo. Kulka. Tak. Zlatý redstone, tímto tě propašu na... Zničeme ho. Pašuju tě na zničeného. Já vidím diamanty, no ty vole! Ale tohle to se nemůže obejít bez prostých slov. Ježiš, dia. To je jak droga. Já samozřejmě mám ovoce. Ty vole, jo! Diamanty! Dia, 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 dia. Oh, fuck yeah. Dia, diamanty, pojďte ke mně, zlatouškové, cukrouškové, voní, je. Yeah. 4 diamanty, juhu, dia, je. Yeah. To je pompa, mám diamanty. Je. Yeah. To je paša. Je. Yeah.
A jo, sorry, ale já mám záchvat. Juhu! Ty vole, no jeden gol, no to je úžasný. Je, diamanty! Mám dia! Jo! Jo! Jo, už mě bolí hlava, teda... Mám dia! Juhu! Jo, mě už bolí fakt pusa, ale hodně. Tak až mě brzy nebole, tak zase začnu řvát, jo? Juhu, diamanty! Ne, je to už trapný, já vím. Tak, chlapi. Takže, co to má? Co pak vidím dál? Dále vidím lamp. Těžký prout, těžký prout. Takže, co to máme? Tamhle nějaká skrytá jeskyně. A tady to je obrovský komplex. Ty vole. No a spolu máme co v dalších díle dělat, takže. Tak, rád bych vám ukázal ty trhliny, ale když tak nějak vidím. A my jsme se zase dostali zpátky někam, kde jsme to udělali, protože tam jsou tačky. Ah, to je super, máme diamanty, máme diamantový klupáč. To je tu vodní. Ne, tak nejsme tam, kde jsme byli. Protože to je baba a nahou láva. Takže, teď jsme zpátky v nějaký zase jouře. Tu další to. Opravdu říkám vám, jak jsem říkal, tahle ta jeskyně opravdu má tolik surovin, že tohle to bude těžit hodně dlouho. Než to se jim vytěžíme a vůbec prozkoumáme. Jo. Jo, tady to mi něco říká. Takhle. A to jsem tady vždycky měl diamanty, když jsem takhle šel klávy. Ty vole, jaká jsem přišla nějaký ty vole z děcka. Sklapni ten držku. No, táhni. Ukaži mouča. Vypadni. Ale mouča. Ty vole, táhni. To je hodný kol. No, úžasný. Ježíš, už jsou tady tři hrantiny, ty vole. Sorry, to je hrantiny. Tři hrantiny, v mém pokoji, to je tady luxu. Víte, co by byl dobrý nápad, kdybyste šli na chvíličku pryč? Je, to bylo super, ne? To je, no a jděte si hrát. To je nafouklý. Ne, ne, on hodně je. Čo, můj troneček není nafouklej, ten už hezký. Moje munčátko není nafouklý, tak ty vole znasilňují moje morče, takže je nafouklý. Tak ty vole žere, tak se nedivte, když se žere za den ty vole jeden celý salát. Vytronečku, že jo, ti nadávaj chudák. No jo, tedy ti je. Ty je potom podrápeš a zkouštíš, že oni budou zase brečet a budou ti zase nadávat moje matka, ty vole. Tak, torčky, kde jsou? Nepískaj. Tronečku, jenom ty na nepískaj. Úžasný. Píská tady ty nebečky. Já nevím, bychom si měli potěžit něco. Nepískej! Krista pane, to je děs. Nejdřív hrantí, potom tady začne píska tenhle ten píškal. Fakt úžasný to bylo. No lepší podmínky pro natáčení se na být ani nemohou. Že? Přece taky jako. Proč by ke mně nikdo nemohl přece vlízt, že jo, náhodou, abych náhodou, ty vole, už mám stak železo, to je epic. Tak, to je fajn. Fajn, švajn. A tohle, to je to iron. Super. Už chápu, kde Minecraft bral fakt tolik toho. Ironu a surovin prostě. Jsem vždycky na čumňák, mama plný bedny ty vole ironu. A teď si říkám, ty vole ironu je prostě denní prostě si vemte, jaký jsme byli losery. Ty vole, to je dost nebezpečný.
si vzpomínáte, jak jsme, jak jsem šíl, tyjo, když jsem měl první iron. Prostě jo, tak já už mám diamanty, jako já jsem like a boss. Yes. Já nám spomínám, že Tron ještě nepíská. Dej Trone. Trondo. Rebe. Další. Já miluji jeskyně, to je vždycky tak super, nemusíte nic kutat, jenom tady chodíte a těžíte, to je tak super. Sice se občas ztratíte, ale... Když tak prožiju svou úžasnou taktiku. Těžení. Op. Toníku, já toníku moc nečum ten. Ty vole, to je hnusný. Se mi to nelíbí. Ho, oh, dia, dia. Pojďte ke mně. Op. Ty, kdo tady nechal ty diamanty? Kdo tady nechal? Pošlepí. Já si je vemu a půjdu pro. Snad to vadit nebude. Tak, uhlí. Tohle je hodně, ne, vždy. Ta lampa už nesla. Jo. Dobrdele, co to bylo, jsem na to. Oh, tak to je fajn. Opravdu mě mrzí, že jste nemohli vidět stavbu tý mojej pevnosti, protože mi to dala jako dosuhu úsilí a fakt to dlouho to trvalo a stalo mi to asi 50 dřevěných, dřevěných hovno, kovových krumpáčů a hlavně brutální maso lopat. Ale jako fakt jako lopat jsem tam použil asi nejvíc, jo. Ty vole, tady to je nekonečný. Opravdu, že jo. Tak tohle to hele, než vůbec osvítíme, jo. A než to vytěžíme, to bude zábava na rok. Ty vole, jsem se určitě ztratil, protože vůbec nevím kudy nahoru a kudy dolů. Že by to vadilo někdy. Že to vadí. A vytěžíme se určitě uhlí. To je super, jak od té jedna jedničky mám pocit, jak se ten redstone krásně kope. Když se ten redstone kopal, ale prostě mě zajímá, jenom kvůli tomu, že mě... Ty vole, a drží hubu tu lidi. To je štichá, ty vole. Kokoti, ty vole, to je fakt, ty vole. No, ty vole, určitě to bude na videu, ty vole, slyšet jak hovado. Lerno. Ty vole, no úžasný, do nimi krumpách. A že já nemám... Ty vole. Já nemám dřevo. Já vím, jestli nevidíte. Prostě je tady konec. Teď mi došlo iron, dřevo, nebo jako crafting table nemám, ale vím, jak se k němu dostat, skoro, a celkem i rychle. Když se vrátíme směru svých torčí, tak bychom měli narazit na kůl, prostě bychom měli být zpátky, někde, takže, jo, tudy. Tak, čekat tudy, tady jsem našla dia. No, tady tu džouru tady nechám. Diamantová džoura. Dobrým. No, to. Hop, hop. Hop. Kudy? What the fuck? Skočil někdo? Jo, tady hlouběji do podzemí. Ano, to známe. Tak, super. Hop, hop. A my když najdeme nějakou kejvku. Tak, no vlastně kejvku.
Ty vole, to bylo těsně jako svině. Jo, tady to si pamatuju. Tady jsem zase hledal, tady ten most, Měrovec. Tady to byl můj vlastně první most. A tady někde je za A výles. A za B by tedy blízké, velmi blízké vzdálenosti. Někde má být základna s crafting tablem. Jenže po ní ani stopy. Ty vole, si děláte prdel fakt ze mě už. Ta hra si ze mě normálně dělá prdel, to jinak říct kurva nejde. Sorry, že jsem tak zprostěji, ale do prdele mě už to kurva sere. Tak, už budeš na pohodě. Ty vám musím jít dneska na kombaty a pořádně vydělat nějaký pořádný prachy, protože no jasně, já jsem zpátky. A obě do podzemí nechcem. Rovnou dělám nějakou provizorní šipku. Jako šipka, jo? Tohle to je jako šipka taková. Jo, jako šipka, jo? Rozumíme. Tak. Jenže, to jsem si malo poubral. Tohle to jsem za fakt poubral. Jenže kdybychom našli tu základnu, jo, tady je teda, jo, a tam nahoře je výlas, jasně. A my přesně tudy jsme se měli původně vydat, jenže my jsme se vzali, jsme šli původně tam, kudy má. Jo, tady to je moje první místnost, kterou jsem tady vlastně našla. Tak, tady je opravdu hodně uhlí, jo. Jo, tady jsem tohle obešel. Tady to ještě mi osvětlení, blednění. Jo, a taky jsem jaksi jednou nechci roubit do podzemí. Tady je ta šipka, proč jsem si tu šipku tady dělal, když si stejně poslouchám. Tak. Takže. Tak to uděláme. Tady ta není moc velká, ale já jsem narazil na mnohem větší kejfů. A když řeknu mnohem, tak jakože fakt mnohem větší, jo. A na to berte jet, pane kamenáku. Co tady? Pročky. A hlouběji jdu potom, tam mi nechce. Tak do prdele, kde to kurva je. Taky ne. Vidíte, jak jste bezmocný bez crafting table. Ano, šipka, já vím. Už tě poslouchám. Nebo respektive začínám tě poslouchat. Ty vole, to není možný, kudy to sakra bylo. Jo, já bych chtěl opravdu najít ten opuštěný dům. Ale že to je tady velký. Že jo? Jo. Tady to rozbijem. Ne. Čem má to? Pravdu se nespomínám, kde to bylo. Co vás slyšíte ty retardy? Ne, samozřejmě jsou to malí děti. Který se tam je hovada. Takže
Jo, taky mi pěkně štve, že v Minecraftu mi nějak prostě jebou animace, jo. Třeba jak jsou u zvířat takový ty srdíčka. Víte co? Jo, tady, tudy, tudy, určitě tudy. Tak, mi se to tam prostě nezobrazuje. Jestli víte někdo, čím to je, ty napište do komentářů, i když teďka mám třeba odběratele a jdu, ty mi asi nenapíšeš, jestli tohle ten tuhle zkoukáš. Dal si mi odběr, jsi dobrý let player, ale nejsi tolik známej, prostě, nebo nejsi známej, tvoje, to říct, slabina, no, jestli to tak můžu říct. Kdybys podle něj měl mnohem víc odběratelů, kdyby si byl slavný. A já rozhodně dám dneska, teda do tohoto videa, vysvětlím videa, do popisku videa, jeho kanál na YouTube, protože ten let's player je fakt cool. Rozvěděl jsem se mnohem hodně věcí. Tady to teda končí, jenže já si pamatuju, že jsem byl u takový kejvky, která byla obrovská jak svině, dlouhá jak svině. Byla to přesně tahle ta trhlina. A prostě ty vole, byl tady někde na konci spawner zombíků. Zásoby se tady napomím, bych měl na tom to skákat. Kudy bychom ještě mohli jít? Tudy. Už na to bude ta ona cesta. Jo, tady jsem si říkal, jak je to tady nahoru. Jo, aha, jo. To je nesmě. To ne. Tady je zase nějaká strš úplně dolů. Ty vole, tady to je fakt nekonečný. Přesně jsem nechci. Tolik ironu a já to nemůžu vytěžit. Jaká bude nudná cesta nahoru. Dlouhá a velmi pomalá cesta a já vlastně letím, teď jsem trochu rychlejší. A teďka tři jsem kasem. Chceš to víc, jo, přesně se potřebuji. Ano, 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 ano. Tak, ještě tady. Mě nebaví víc podobně. No vlastně koho by bavilo mě. Já taky dneska rozjedu ještě sérii Skyblock. Protože opravdu, když to už to natáčelo miliardy lidí a prostě já prostě vidím, že ten Skyblock to je prostě tak epická prostě mapa, jo. To je prostě úplně super. Lepší mapu jsem nikdy neviděl, jako kostka z toho mapu. Opravdu ne. Takže já bych tady asi ukončil, i tak to má dobrých určitě minimálně 30 minut. A já to zrenderu, dneska se ještě ne, dneska nemám nějakou nerenderování a rozjedu tu sérii Skyblock. Takže mějte se pěkně a ahoj.